Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 102 se věnuje analýze typu pohybů reálného tělesa v neizolovaných podmínkách. Výstupem laboratorní úlohy je analýza rovnoměrného přímočarého pohybu a analýza rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu. Zde se můžete podívat na soubor všech pomůcek, se kterými budete pracovat. Červeně jsou zvýrazněny pomůcky, které si musíte přinést z domova. Především jde o pravítko, nůžky a izolepu, velký tvrdý papír, který bude sloužit jako pozadí při natáčení pokusu, kvalitní režnou niť, fén a fix. Zde vidíme nákres uspořádání prvního pokusu. Podstatou tohoto pokusu je vytvoření zarážek, které jsou ve stejné vzdálenosti, a přes tyto zarážky se bude pohybovat kulička po desce. Tyto zarážky jsou zde proto, abychom celý pohyb natočili a při digitálním střihu zjistili, jakou dobu trvá kuličce, aby se dostala od jedné zarážky k druhé zarážce. Díky digitálnímu střihu jsme schopni zjistit čas s poměrně vysokou přesností, což nedokážeme pomocí klasického měření díky stopek či mobilního telefonu. Zarážky by měly být zřetelné, neměly by splývat s pozadím a kuličku můžeme posílat buď před zarážkami, anebo za zarážkami tak, abychom vždycky dokázali určit, jaký úsek kulička urazila, a vzdálenost těchto zarážek budeme znát s přesností, kterou nám dovolí naše pravítko. Nákres uspořádání druhého pokusu je velmi obdobný jako pokusu prvního. Ovšem tentokrát analyzujeme rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb, tedy desku s různými povrchy zdvihneme pod úhlem alfa z vodorovné roviny a kuličku budeme volně z této nakloněné roviny pouštět tak, aby procházela jednotlivými papírovými zarážkami. Vzdálenost zarážek jsme si velmi přesně navolili a díky digitálního záznamu pak uvidíme, jakou dobu kulice trvá, aby se dostala od jedné zarážky k druhé zarážce. Nezapomeňme opět na pozadí, tak aby zarážky nesplývaly s pozadím a byly na videostřihu dobře patrné. Při třetím nákresu chceme demonstrovat, jaký vliv mají vnější odporové síly a jak se změní chování kuličky díky působící síle. V prvním úseku, který je demonstrován pomocí žlutých zarážek, se nejprve kulička bude pohybovat rovnoměrně přímočaře a následně, když kulička dorazí k zarážce, pustíme fén, který vytváří tlakovou sílu a vznikne tak rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb, který budeme sledovat u ostatních zarážek. Co konkrétně máme sledovat u rovnoměrného přímočarého pohybu? Z nákresu už víme, že na dřevěnou desku si do stejných vzdáleností nalepíme papírové zarážky. Je nezbytné, abychom znali velmi přesně vzdálenost těchto zarážek a všechny zarážky byly ve stejné vzdálenosti od sebe. Nastavíme kameru takovým způsobem, abychom viděli, jak se kulička pohybuje mezi jednotlivými zarážkami a viděli jsme co nejvíce těchto zarážek. Protože právě to je podstata toho, jak můžeme analyzovat rovnoměrný přímočarý pohyb. Pokud by měl být dokonale rovnoměrný, tak kulička musí urazit mezi stejně vzdálenými zarážkami vždy stejný čas. Ovšem, to bychom předpokládali ideální chování, nulové tření.
Podstata pokusu je v tom, že cvrkneme na začátku do kuličky, natáčíme pohyb a následně v digitálním střihu se vždy podíváme, jakou dobu trvá kuličce, aby urazila od jedné zarážky k druhé zarážce. Měření vždy opakujeme třikrát, a to proto, abychom měli srovnání a mohli vyhodnotit chybu měření. Také vystřídáme tři různé povrchy desky, abychom viděli, jaký vliv má právě třecí síla na rovnoměrný přímočarý pohyb. Zde vidíme tabulku, která by se ve výsledcích měla následně objevit. Máme několik zarážek, minimálně aspoň 4 zarážky. Vždy víme, jak jsou od sebe tyto zarážky vzdáleny. Snažíme se měřit s přesností i na desetinu milimetru, pokud nám to pravítko dovolí. Díky záznamu, díky digitálního střihu, zjistíme, jak dlouho trvá kuličce, aby se dostala od jedné zarážky k druhé zarážce. A výpočtem jsme schopni zjistit rychlost mezi jednotlivými zarážkami. Na tomto slajdu vidíme již výpočet rychlosti. Protože předpokládáme, že pohyb je rovnoměrně přímočarý, tak rychlost je celková dráha, kterou urazí kulička mezi zarážkami, dělená dobou, za kterou urazí tu vzdálenost mezi zarážkami. Je třeba vždy zapsat chyby měření. Chyba měřidla je dána hodnotou, kterou na měřidle vidíme, a absolutní chyba je dána polovinou nejmenšího dílku. Chyba měření pomocí digitálního střihu je dána opět časem, který vidíme na digitálním záznamu, a absolutní chyba je dána polovinou nejmenšího dílku. Protože provádíme pokus třikrát, můžeme pro jednotlivé úseky taky stanovit chybu měření rychlosti, a to ze známého řešení chyby, tedy stanovíme si aritmetický průměr ze tří hodnot, vydělíme počtem měření a absolutní chybě jsme se věnovali na začátku prvního ročníku. Součástí výsledků našeho měření musí být i grafický záznam. Vytvoříme si graf závislosti, rychlosti, pohybu kuličky na vzdálenosti od startu, tedy vlastně na pořadí jednotlivých zarážek, a označíme si do grafu výsledky. V případě ideálního chování bychom dostali pro každou zarážku vždy stejnou rychlost. Ovšem protože je zde mnoho aspektů, jako je tření, odporové síly, tak rychlost by se měla ve vzdálenosti od startu měnit, a tedy nedostaneme graf klasického rovnoměrného přímočarého pohybu, ale bude se jednat o graf spíše pohybu nerovnoměrného. Jakých jevů si budeme všímat u pokusu na rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb? Podstatou podle nákresu, o kterém jsme již hovořili, je vytvoření nakloněné roviny, kdy desku, se kterou jsme pracovali v předchozím pokusu, zdvihneme pod určitým úhlem sklonu. Je důležité si změřit tento úhel, což provedeme pomocí například pravouhlého trojúhelníku, kdy si změříme výšku, ve které je nakloněná rovina, a délku nakloněné roviny, a tak pomocí funkce sinus, což je podíl protilehlé ku přeponě, zjistíme, jaký úhel sklonu má naše nakloněná rovina. Opět musíme nastavit velmi pečlivě kameru tak, aby byl patrný pohyb kuličky přes jednotlivé zarážky. Kuličku tentokrát volně jen pustíme a budeme sledovat, jakou dobu trvá kuličce, aby se dostala od jedné zarážky k druhé. Měření opakujeme třikrát a volíme třikrát jiný úhel.
Také se snažíme vystřídat různé povrchy, abychom dokázali vliv třecí síly. Výstupem našeho měření bude tabulka, ve které vidíte, že máme vzdálenosti mezi startem, kdy jsme pustili volně kuličku, a zarážkou. Protože jsou zarážky ve stejných vzdálenostech, tak by měla odpovídat i vzdálenost v jednotlivých poměrech. Dobu, kterou potřebovala kulička, by urazila od startu k určité zarážce, zjistíme pomocí digitálního střihu a následně jsme schopni vypočítat, s jakým zrychlením se tedy kulička pohybovala. A zrychlení vypočítáme pomocí vztahu pro dráhu rovnoměrně zrychleného pohybu a tento vztah je definován jako S se rovná 1 polovina AT na druhou, odtud odvodíme zrychlení A jako 2S lomeno T na druhou. S je vzdálenost, kterou urazí kulička od startu k určité zarážce a T je doba, která uplyne od startu k určité zarážce. Vždy si zapíšeme jednotlivé chyby měření. V případě chyby měřidla je zápis takovýto. S se rovná střední hodnota dráhy plus minus absolutní chyba. Střední hodnotou myslíme přímo hodnotu, kterou opisujeme z měřidla, z pravítka. A absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku. V případě měření času je střední hodnotou opět hodnota, kterou opíšeme z videostřihu a absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku, což zjistíme také ve videostřihu. Protože provádíme měření třikrát, tak můžeme použít i vztah pro aritmetický průměr zrychlení, kdy střední hodnotu získáme jako součet jednotlivých hodnot během měření a tento součet vydělíme počtem měření. Minimální počet by měl být 3. Určení absolutní chyby v případě trojího měření jsme probírali v prvním ročníku. Poslední experiment, který nás čeká, je určení rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu pomocí vnějších působících sil. Vycházíme pořád ze stejné dřevěné desky, která má v určitých vzdálenostech papírové zarážky. Ovšem tentokrát nebudeme vytvářet nakloněnou rovinu, ale naším úkolem bude podpořit pohyb kuličky pomocí vnějších sil a tyto vnější síly vytvoříme díky tlakové síly větru, který vytvoříme velmi uměle pomocí fenu. Kuličku tedy nejprve cvrnkneme mezi prvními zarážkami, tak vytvoříme pohyb s určitou rychlostí a u první zarážky začneme foukat fénem, čímž se zrychlí pohyb a z rovnoměrného pohybu vytvoříme pohyb rovnoměrně zrychlený. Pochopitelně během měření zjistíme, že se nebude jednat o dokonalé rovnoměrně zrychlený pohyb, a to především díky třecím silám, díky tomu, že ta síla tlaková, kterou jsme vytvořili díky uměle vytvořeného větru, není stálá, mění se ze vzdáleností. Přesto zjistíme, že pohyb díky fénu bude zrychlený. Výstupem měření bude opět tabulka. V tabulce zaznačíme všechny údaje, které jsou nezbytné pro výpočet zrychlení. Vždy budeme měřit vzdálenost kuličky od startu po první zarážku, kdy ještě nebyl zapnutý fén, a u dalších měření už fén zapnutý byl, tedy od první do druhé, od druhé do třetí, od třetí do čtvrté zarážky a tak dále. Dráhu od startu po určitou zarážku měříme pomocí pravítka. Dobu, jakou jsme potřebovali, aby se kulička dostala od startu až po danou zarážku, zjistíme pomocí digitálního střihu. A původní rychlost rovnoměrného přímočarého pohybu, než byl zapnutý fén, zjistíme výpočtem.
a zrychlení také zjistíme výpočtem. Jakým způsobem vypočítáme zrychlení kuličky, které vzniklo díky vnější tlakové síle a ta byla vytvořena pomocí fénu? Využijeme vztah pro dráhu rovnoměrně zrychleného pohybu s počáteční rychlostí V0. Z tohoto vztahu pak vyjádříme zrychlení A. Vidíme závěrečný vztah. A se rovná 2x závorka S minus V0T. Uzavřem závorku a vše vydělíme T na druhou. Co jednotlivé symboly znamenají? S je dráha od zarážky, při které jsme pustili fén, až po zarážku, do které se kulička dostala. Tedy od zarážky například číslo 2, pokud jsme zde spustili fén, až po zarážku 4, 5, 6, 7 a tak dále. V0 je rychlost rovnoměrného přímočarého pohybu, tedy rychlost, kterou měla kulička, když dorazila k zarážce, kdy jsme spustili fén. A T je čas, který uplynul u pohybu kuličky, která se musela dostat od zarážky, při které jsme spustili fén, až po zarážku, do které ta kulička dorazila. To znamená od, dejme tomu, zarážky 2, kdy jsme spustili fén, až po zarážku 4, 5, 6 a tak dále. Opět nesmíme zapomenout na chybu měřidla a chybu digitálního, nebo chybu stopek, i když stopky v našem případě je digitální záznam. Vždycky se bude jednat u absolutní chyby o polovinu nejmenšího dílku. Protože měření provádíme třikrát, tak můžeme také vyjádřit zrychlení jako aritmetický průměr naměřených hodnot a absolutní chybu určíme pomocí takzvané chyby měření, kterou jsme probírali v prvním ročníku. Posledním grafickým záznamem, který provedeme u všech pohybů, které jsme analyzovali, bude grafický záznam závislosti dráhy na čase a rychlosti na čase. Tak dostaneme jednotlivé křivky, které by měly popsat typy pohybů, které jsme v dnešním cvičení analyzovali. Podívejme se na několik podmínek, které bychom měli splnit při natáčení krátkého fyzikálního videa. Určitě se snažíme o natáčení efektních, zajímavých záběrů, kdy kuličku zabíráme z různých úhlů, snažíme se, abychom měli dostatek materiálu k sestřihu, abychom mohli poukázat na pohyb kuličky, přechod kuličky mezi jednotlivými zarážkami, abychom měli záběry ze spodní části nakloněné roviny, z horní části, abychom se pohybovali společně s kuličkou. Důležité je věnovat se pozadí za deskou. Nejlépe, abychom zde měli třeba nějaký papír, nebo zde můžeme mít nějaký závěs, látku, tak, abychom při natáčení neměli na pozadí spolužáky, kteří zde dělají bůh ví co. Taky se snažíme natáčet detaily tvorby, zarážek, jakým způsobem jste je stříhali, lepili, jak jste vytvářeli uspořádání pokusů. Kromě videa se snažíme také vytvářet fotografický materiál, tak abychom měli krásný čistý detail, který potom vložíme do videosekvence. Poukážeme na kvalitu různých povrchů, do videa pak vkládáme vzorce, tabulky, grafy, chyby měření, přesně podle zadání, které bylo probráno v tomto videodumu. Nesmí chybět rozbor teorie, definice a odborné pojmy. Součástí videoprezentace by měly být i pohyby kolem nás, tedy typy pohybu, které sledujeme u auta, při rozjezdu, brždění, stejně tak u výtahu, jakým způsobem se pohybuje třeba kolotoč a vaši fantazii se meze nekladou.
celý pokus, celý teda videosestřih by měl být propojen s určitým příběhem, kterým se oživí celé fyzikální měření. Tak, aby se nejednalo o nahodilý sled nějakých informací, ale aby celé měření mělo nějaké vysvětlení, gradování, závěr a tak dále. Součástí vašeho příběhu by měly být i obrázky z praxe. Srovnáte teoretické předpoklady, které jsme měli před provedením měření a reálné zkušenosti z pokusu. Tedy předpokládáme například, že kulička se bude pohybovat rovnoměrným přímočarým pohybem, ale zjistíme díky měření, že je to pohyb, který se jen blíží rovnoměrnému přímočarému pohybu. Uvedeme taky, jak pokus probíhal, jaké jsme s ním měli zkušenosti, jaké se objevily problémy, co se povedlo, nepovedlo a tak dále. Důležité je, abyste měli vlastní uspokojení z provedené práce, abyste předvedli video, které má v sobě určitou šťávu, které bude zajímavé, zábavné, ale poučné a odborně správné.